Dobrý den, vážení. Já dnes bych vám chtěl předat kousek z Vysoké. Kousek nebeské poezie. Po nebi hvězdic je rozsetlo. No. Ty si myslíš, že je tímhletím polepšíš, prosím tě? Že je přitáhneš na svou stranu? No. Podívej se na ně. To víš, že ano. Ty tomu vůbec nerozumíš, Krauli. Ano, tak. Podívej se, já ti můžu přesně ukázat, že třeba tamhle takhle sedí osoby, které baží po figurkách z Assassin's Creed. Z doktora, zaprodali by jim svou duši. Za audio příběhy, za knihy, za DVDčka, za filmy, za plagáty. A všichni potom zoufalatou, všichni. Prodali by i vlastní vašku. No počkej, ale zase, tady jsou ti, co chodí na přednášky, chtějí se něco dozvědět, když jsem chtěla. A pozor, tady také sedí všude možně ti, kteří hrají divadlo a divadlo, jak známo, je přeci vyšší činnost. I burleska. To je ovšem tvoje zásluha, ne naše. Já bych to tak světlo neviděl. Tak řekněme, že každý máme z nich zhruba půlku, ne? Jakou půlku? O čem to tady mluvíš? Uklidím se, ale já mám plamen meč a nebojím se ho použít. Jo, tak se předveď teda. A nechci trochu spadit, to je vlastně. Ale já bych to není světená voda, tak s tím už přestání. Počkej, pro účely konspirace se to nesmí nikdo dozvědět. Co by na mě přišla kontrola? Co to já nemohu? Fajn, ale říkal jsi každý půlku. No počkej, ale to nesedí, je tady lichý počet, pokud dobře vím. Myslíš, že tady ještě někde zbývá jeden, který se nezváhnul? Někdo, kdokoliv. Někde to bude. Nejzní to asi. Musíme. Aha. Mám nápad. Kdo má kde dřív? Má dole víc sáska. Ne, já říkám, že jsem lepší. Já ho ale najdu určitě víc.